s producentama od Rytmuse na Lomnickém štítě, možná, že se vidíme naposled, ale doufám, že ne, bude to velmi zajímavé, ale těším se na tu spolupráci, protože ten klip by mohl být velmi vymazlený. Takže počítám!
David Dale, Davide, neutíkej mi ještě, pojď sem ještě ke mně, chlapče, šikovný. Klavírista, uhrančivý zpěvák, sugestivní a hlavně autor písniček, které jste slyšeli, David Dale. Davide, prosím tě, krásný to bylo. Můžeme říct, že dneškem jsi prozrazil na západě, protože doteďka máš ceny, když se tak na to dívám, většinou z východu. Slavianský bazar, Hvězdná brána v Rusku a tak dále. Čím si to vysvětluješ, že zrovna takhle se to daří na východ? Prosím tě, to byla úplně náhoda, protože na Hvězdnou bránu mě vyslala moje fakulta, protože to byla mezinárodní soutěž uměleckých fakult, a na Slavianský bazar to mě poslala Helena Modráčková, protože tam minulý rok byla v porotě a ptali se jí, jestli mají někoho v Čechách, kdo by třeba tam mohl vstát, protože tam bylo 20 soutěžících z 20 zemí. A já jsem byl druhý, což byl zázrak za 20 let existence. První byla Běloruska, ale přinášelo to asi 150, nebo přinášelo to 20 televizí do 150, 150 milionů do 20 zemí, to sledovalo. A kdo se na to chce podívat, může na YouTube. Vystupovala tam Tiziano Ferro a Lara Fabian, velká zkušenost. Dobrá společnost, Davide, to si zaslouží tohle. A ještě mi řekni, ač takhle mlád, stále ještě student, tak máš za sebou tyhle ty úspěchy, ale do budoucna, když se podíváme, co bude, bude nějaký klip nový, jsem slyšel, že jo? Tak bude klip na Počítám, pak se strašně těším, protože jsme si udělali s Marpem radost a udělali jsme takovej feed, což, jo, sluší ti to, v pořádku. Akorát jsi hubenější, to mě trošku štve, ale to je to. V každém případě ne. V každém případě s Marpem klip, teď prozradím, že pokud někdo jde na Avon pochod 9. června, tak tam budou hrát činasky a právě Marko si odskočí a uděláme tam naživo někdy víc písek. A pak ještě připravujeme s jednou společností přivízt jednoho velkého zpěváka, který naspíval třeba písničky Just the way you are, Grenade, a když všechno dopadne dobře, tak budu předskokat. Všichni ví, kdo to je, Bruno Mars, takže, ale ho znáš, Bruno Mars se znáš. Tak super, takže děkujeme moc krát. David Dale, muž, o kterém ještě určitě hodně